No to mají rády, co? Ono je vždy to teď víc včera, tak je vodit, že jo? Tak to tyhle tady kdyby spal, tak to ještě dopoláno. Malý kručky, a to bude hlubší, protože ten borec tady byl takhle nějak včera. Přidržovat se rukou. Ty vole, jsme tam. Kámo, jsme tam. Takže teď to budou palby. Koťátko. Kámo, podej mě rukavici z baťohu. Podej mě rukavici z baťohu, prosím. Rukavici z baťohu. Ale ty velký.
No, člověče, asi tak 170, no. Větší nářez než na ty bojky. Ryba závodu. Zatím ho teda drtím. 2-1. Jsme tady 20 minut. Kluci jeli koupit nějaký jídlo. Takže zatím 20 dát si jeden sumík. Jo, tak se bude 5. A 20 minut dlouho dobrý. Tak ho ukáž. No, mimino. Mimino. No nic, tak jdem pokračovat. A pěkný sumec. Je ugírny, co? Ty otoč tohle. Škoda, že to nebylo nad vodou.
všechno bicákem. No, tohle není feeder, vole, viď? Neho, neho. Ale dobře funguje. Prud. Prud, jo, prudrží. Dobře, to je to. Prudrží, vole. No. To je bamba, vole. Ale nejsou ty feedry lepší? Jsou ty, vole. Cejna už bych mlátil, vole. V kyblíku. Já tady lehce skočím. Naše rodina se tam zase jako víc moc, viď? A to přijde, nebo? Protože mají svátek a já dneska držu jak pes. Já tomu věřím, vole. Nebo to, že Radek teď vytáhne dvojku, jak to budeme překonávat. Ale, co chceš dělat s těma teniskama? Králo, nejdu já. Podobně jako Michal. Možná ještě venčí, nejde. Ty čo? Ty králo. No, pěkný, pěkný. Tu dálku dával, teda jako... Bacha na sotma. Bacha na sotma. Ale menší. Stopadina, no. Ale stopadinka, no. Dobrá, ne? Do konáky. Dobře trochu za koutek. Ty vole. Ty vole. Oni tady byli aj na smrši možná. To je menší ryba tohle, no. Ještě nevíme. Je to hluboko. Kurva, mi to naráží. To mě ještě nezdá, no. To se odtěrně očekej. Tohle druhý záběr během 5 minut. To je mazec. Tohle je ta tréninkovka. A feedraře zase jednou jednoho. Cože? Že musí jeden sedět, nás tady se až moc tak na feedr. Šup nahodit. Tak couvej. Čekal jsi taky 2.30? Já bych, no. Tam bych.
pouštička. Zink. Takový nepatrný záběr. Skoro jsem to stihl se záběrem. Tak si užívej, Pavlíku. Přes záda, no, klidně. Plynule, jo? Táhneš pytel k sobě, pojď. Co ti ten pro dovolí, když se otočí, tak ho nehrozit a pak se ho snaž otočit. Je na hladině nějak ta ryba. Tyvo, to je na hladině, ona začne bojovat při hladině, dívej. Je podseklá, ne? Není? Ne, není. Není. Tak to je nějaká dvojka. Ono je léto, oni to dělají, že jdou na hladinu, tam udělají kutouly a znovu. Kolik? 15 minut od zavažení? No, ty byly zrovna, no ani ne, já jsem zbrání vlastně přes půl na hodiny. Skutečně. A bylo 5, teda 20, a je to 5 minut. Takže 10 minut, co jsem si sedl. Dobře, to bude pan bojovník. Dobrý, že? Dost tuňákos. Jdeš trošičku do vody, tam je ta hrana, jo? Dobrá, a furt boju, roztáhni nohy a pojď. A přes záda, aby se víc potáhl, jo, super. Tak co tomu říkáte záber na bojku přes den? Brutální. To je nádhera. Česku moc nepuštěte. Ale chcete bojovat, je prospán. Využije všechno, jo? Pozor na něho, nepodceňuje. To vypadá, že bude jako touly s tílu má. To vykopnout. Ale ještě asi neřekl poslední slovo, ale už dobrý fajt. Tak, tady potom zpomal, no. Přitočíš si ho a pak čekaj na otočku, jo? On jde proti proudu, vlemuje hranu a bude jízda. Co? Co se otočí, ne? Je to dvoječka. A jede. Tak si ho vžívám. Trošku se ho při zádama, do toho celého protu můžeš fakt hodně. Fakt hodně. Ještě. Vypadá to na 190, dvojka by to mohla být, nebo bude větší. Ještě to nezdalo, protože tady kusku počpičku neznamená, že větší části jsou svině. Ani teď nebojováno. Vidíš, že tady třeba 6 metrů od nás. Kolice, že jo, máme kolice.
chytáš poklacek a furt jako to nevzdáváš, opírej se do proutu a zvedej a couváš. Začni couvat. A furt do proutu. Dejkej. Dá to na fotku. Ty vole. To má 2,30 aspoň. Co teď? V pohodě, on ještě vystřelí. Hlavně kontroluj udice, jo? Já tam půjdu. Teď už nejká zpítat. Ještě rozjede. Vole, ten už nic kvát nedajde. Rozjízda. Tak. Může ještě jako do toho kousně se na ruky. Vole, ten má výdek na 30 snad. Vole, toho vyrveš aj ze vším, nebo tím letím vyprutáneš. To je trénink dobrý, no. Tréninkovka. Možná 2,40 nebo 2. Tréninkovka dobrá, ne, Jari? Super. To je ryba. Když tě nechá spáně, ho nespadne. Když tě nechá spáně, zabojovat trošku. Tak si upraví. Pornaplý. Tak. Můžeš odpnout ještě poklacit. Chyba před bouřkou. Je to bouřkovej, no. Ustý, vaši. Tak měli jsme trošku dneska smůlu, ale já jsem říkal, že to přijde. Jsem rozhodl stejnku, že štěstí. Tréninkové. Teď trávo, tady tréninkové a má tady životní 2,40. Co vej, furt na plášňůra? A opři si do toho proti, ty mi hrozně pomáháš. Dobrý. Ano. Tady výhrotní stupil tu potici, jo? Ne, to si děláte v prdel. To si děláte v prdel. Tady bude vidět. Ty kráso. To je ten tréninkový? Oh, shit, ty vole. Oh, shit, to je sumic. To je sumic, ty vole. To je sumic, jak je vado. To je sumic. Tohle sto. Oh, shit. Tak v tou řasu, jak to je, tak teď to vypadá. To je ten tréninkový, jo? Asi jo. To nechci vědět, co tady je, ty vole. Nějaké dojmy? Jsem vyřízený, spokojený, šťastný. Podejte metr? Co ním? Ale tady to jsou metr a zvlášť. A normálně. To si fotit tohle? Je brutálně to. Z vrchu? Je, on bez táta. Ještě natáčím. Jo? Tak dívej, tohle natoč. Dvě ruky by to asi byly. Velká ryba, tlustá, těžká. Trošku. 90 kg, 80 to má, ne? Tuci. To asi jo. To má. Ahoj. Tak zase někdy, jo. Ahoj. To je jak ještě odhodný. Tady ještě. Jak tyhle zrovna půl hodinu říkal. Yes! Nebude tam. Dvoječka je tam. Jarde, máš to za ty flašky, je mi to líto. Dej do vody, kousek. Wow.
Než pomalu nahoru možná. Padá zase kousek další. Dobrý, jdem po ní. Já mám kutovka. Nebuďte to zadejkané, jo? Ty vole. Pokoj nejistý, je? Masakr. Tak jsi je v kanclu, co? Ty vole. Ani ne, ale... Stejnej ty, pokoj. Pocity? Natržený bicák. Natržený tricák. Chceš ten pion tady, ne? Ty budu. Tohle noc. Dej mu, dej mu. To se nezapomíná. 7 sumy nebo 8. Jeden technický, druhý. Big one! Čekám na tu dvojku. Já jsem zrovna začínal usínat. Já taky. To byl jako ten první spánek. Cink. Kule, já když vezdal ty karás a ty jsi ještě leděl, vole. Ale on se tolik nevohybal. Bylo si šetrolna. Bylo vidět, že je trošku povolený. Tak povolený. A šipko je, kurva, jest. Ale pacha na tu hranu, ještě tam je ta hrana. Ukončuje, uvidíme, co to bude, couvačka. Ty vole, 194. Ty vole, to byl ale fighter. No, skoro 2,7. Tady pro Míšu zvedl zase v jedným dnu osobáček. Tady na jeden prut to chodilo, teď přišel v prostřední. Tak čau, kámo.
dal bídu až. Ty bogo, na tuhle bídu se rádi podíváme. Congratulations! Yes! Urval rybu. A vlastně se tvládl. Hladničku. Tak. Už chtěl kousnout. Au. Nic. Bacha na motor, bacha na sondu. Ty jsi šéf toho proutu, jo? Je možný, že troufneš a Jardu. Uvidíme, jestli to bude za rybu. Ale dvojka to je. Tak se snaž. Hlavně ti nedá bídu, kámo. Neodlepím. Neodlepí. Jovno. Proto jsem zpřijel. Tak jo, tady to slyším. Tady zbytkám všechno. Tady to bylo milý. Smilovalo se. Smilovalo se, tak na poslední den 14 dní kluci dřeli. A úplně úžasný den, poslední na vápce, to se jenom tak nevidí. Přesně jak bajné Ebro dnes. To je dobrý. Pachne ten motor Míšo víc takhle, no. Tak, dotáhneš a hned motáš. Když to hodně střídat. Dotáhneš a střídáš. Tak, a když chce, tak pohneš klidně. Ještě bude jízda, ne? Podle učebnice, že dneska? No zatím vyhrává, hochu. A tenhle ten krásný. Já si chce zbavit, že? To je velký, odsaz jsem do toho takhle milý. Teď byl opřenej doplná a nehl s tím, viděl jsi? Super. Nepoceň tu šňurku, jo? Nemusí úplně na kurvu. Nevíme, co ta bleketka vydrží. Ale super, zvládneš to. Neudělal žádnou chybičku, tak ho máš. Ale už ho taháš 3 minuty, ty ho zaber. Ale. Jenom ať tahá, já teď kouknu, kde zhruba je. Udna, to si drží pořád no, tož to je hustý. Vypadá, že to klapne, jenom to neuspíchat. My jsme se zahřívali, až hoříme. O, bubliny, a teďka doprava prut. Yes. Ty kráso. 27 má určitě. Poslední rozlučkovej den, to bylo jak z učebnice.
prostě rybařina, pro kterou všichni jezdí na Ebro. Jak dlouho, Pavle? 6,5 minuty. 6,5 minuty ho dře, ale ne, že málo. Pustil dvakrát bubliny a furt jak se nevzdává. Je to tak 2:10, 2:15. Vetvist, Black Cat, super. A tady je mambička, pěkné, krásný. Tak hezky. Mně se to krásně celý ustál. Je zkušenák. Jaká? Všichni berou záda. Tak ještě ho zvedni. A on by chtěl, ale on nechce. A já bych chtěl. Dneska to byla týmová hra, tady pěkně se sehráli a jsem to cítil, že to dojde. Jednou jsme přišli, to je rybařina. Nějaký 3 nebo 4 takový lepší na souboj. A a 2:15. Takhle tady válčíme. Před pášku neudělám, hoši. Big Mama, poslední den. Jaký pocit? Skvělej, tyjo, na vágu se. Na vágu se. Poslední na ostrahu. A myslím, že i Míša si z toho vzal hodně zkušeností z toho dnešního lovu. A tak to má být, spokojenost. Díky, bravo. Super.